No ne, jak je to možný? To já se taky ptám, no. Jo. Ale to... To, na to není odpověď. Existovalo jedno první trestní podání na Open kartu od paní Ryšlingové, tenkrát, ano, která tam byla v zastupitelstvu, a ta podle mého názoru jediná šla opravdu po jádru věci a říkala, tady je jasný komplot firmy a politické, ano, reprezentace, a prozkoumejte to. A to bylo odloženo. To bylo, no tak to byla jiná doba. To bylo odloženo před rokem. No to byla jiná doba. To víte, co se tady za rok semele. No, ale já jsem koukal, vy jste teď hodně všude takhle v médiích aktivní, co se děje, jako? No, já jsem v médiích? No, všiml jsem si, že tak jako hodně Tomáš Hudeček tady a tady, tak jako v televizích a tak. Tak jsem si právě říkal, jestli už má, je už nějaká kampaň zase volební? No, je. To mě tak... Tak oni politici vždycky se skrývají až do kampaně a pak zase se vyhřezne. Mě takhle právě nedávno někdo nasknul, že moc, jako tak nějak asi, že vystupuju moc. No. A já jsem nad tím přemýšlel a přišel jsem na to, že je pravda, že kdykoliv něco řeknu, tak se mě jako první vrátí, že to je politická kampaň. Jo, že to je kampaň. No, a pak jsem párkrát něco neřekl a vytkli mě, že jsem neviditelný. A takže to je poctivý a srozumitelný zase. No, tak druhá pravda je, že ono vlastně se chystá několik voleb, že jo, evropský a potom pak jsou krajský, že jo. Pak jsou městský. No, prosím vás, když to má takovouhle historii, třeba jako ta Open Card nebo vlastně i ta Blanka, tak oni, když to vyšetřují, tak se musí vyptávat i těch bývalých, ne? Ale třeba tady tu nemám Open Card, ten pocit, aby jsme že by tam chodili. Jak si viděli, tak to i pan primátor Svoboda chtěl nějak zlepšit, že jo, tenkrát, nebo... No, tak to byla jediná možnost u té Open Karty, že jinak by to přestalo platit. No, ale nemám pocit, že jako svědci chodí tam, tím bývalý. Chodí tam svědci, který navrhujeme my. Jo, tak navrhněte Janouška. To může navrhnout, na co chcete. Tam bude o všem něco vědět. Tam jde o to, aby ten svědek měl nějaký smysl. Cože? Že by ten svědek měl mít nějaký smysl. No, tak aspoň se seznámíte a tak. Ale jinak město běží, myslíte, jako normálně? Nezatěžuje to ten provoz toho města? To, že já chodím jednou za 14 dní, tak určitě bych mohl udělat víc práce, kdybych nemusel takhle tam chodit. No. Na policii. No, ano. No dobře, tak když na ním jde o ten tanec, ne, tak se uskromníte, tak nemusíte dělat nějaký piruety zrovna, že jo. No a co říká tomu, že tančíte v politice teďko? Nebo vy jste se poznali... My jsme se poznali před rokem. Ona už vás poznala, jo, před rokem, jo, tak ona je to takhle kratoučký. No jo, tak to je úplně přetančení zatím takový, jo. Že jo. No, on v té politice člověk stárne rychlejc, takže to už je tak 4 roky aspoň. No a tak vy jste jak dlouho teďko v politice? Jako 4 roky. 4 roky. Mm-hmm. No. Pocitově tak 16. 16. No a jste rád, že tam jste? Jak se to vezme? Já jsem třeba teď kolegové na Karlově univerzitě na katedře kartografie, kde teda učím, tak volala televize, že chtějí do pořadu výstup a k tématu kartografie. Vedoucí katedry říkal, no tak kartograf to je Hudeček, tak Hudeček. Oni říkali, ne, Hudeček nesmí. A říkal, no tak Přemku řekni jim jako, no já jsem mi to říkal, ne, musím jít, oni tě nechtějí. A pak mi napsal SMS, říkal, člověče, jsi úplně odvařený, oni ještě nenechají odborně aniž bleptnout. No to ne, protože jak jste politik, tak už se to bere, že ničemu nerozumíte. Ale ta kartografie, to je zajímavé, to jsou mapy hlavně, ne? Ano. No co tam děláte, jako? Já jako, učím... že řeknete, uděláme nový mapy, nebo co tam? No já učím studenty, jak se dělají mapy, ano. No ale, tak... Jako jim říkáte, řeka je modrá, jo. No. Hory hnědý, no. No. A proč jsou hnědý třeba? No to jsme měli na základní škole tohle. A proč jsou teda hnědý hory? To nevím, ale měli jsme to. Já jsem si to myslel. No ne, a tak dneska máme mapy v mobilu, jen to sviští, že No a vy máte v mobilu právě proto, že to ti studenti umí dělat ty mapy. Takže vám je udělají a dělají vám. Nedělají studenti vaši. To mám od světových firem. No.
No ne, ale oni se teda učí dělat mapy. Ano. Ale to se dělá pořád stejně, ne? No, ale ano. A s vývojem výpočetní techniky se to vylepšuje a dneska tím pádem ty mapy jsou součástí nějakých větších geoinformačních systémů, no. A to je třeba vaše, jak jste to říkal, navigace, myslím, jste říkal, ne? No, já jsem mluvil jenom o mapách, ale mapa. Můžeme mluvit i o katastrálních mapách, satelitních mapách, můžeme si povídat o geocachingu, chcete? Geocaching, ano. Caching. Podle GPSky, jak hrajou ty hry, nebo co, že jo? To jako takový blbeček nejsem zase. No, sváně mě zajímalo, jak umíte rychle hledat mapách. Umíte rychle hledat mapách? No, pokud ta mapa je tak nějaký mapou, tak bych měl umět rychle hledat mapách. No. Pokud je mapa mapou? A čím může být mapa, když není mapou? Kresbou. Ano, může to být obrázek. Může to být obrázek, že je to třeba tak mizerný, že... Ona ostatně, ale to říkal i můj profesor kdysi dávno, že každá mapa je dobrá. V nejhorším případě může sloužit jako odstrašující případ. A tohle říkal i mě, když jsem mu kreslil mapy. Jo. No a mluvíte taky do toho třeba, když se dělají teda mapy Prahy? No. Tam jsou ještě zajímavé ty pozemkové mapy a kromě toho jsou mapy nájemného. Cenová mapa a tak dále, cenová mapa, no, tak když ke mně by nahoru doputovala taková mapa, tak vím, že i ředitel mé kanceláři je můj bývalý student a ten vždycky říká, nenoste mu tu mapu. Proč? Takže, no, protože ta výuka kartografie spočívá mimo jiné v tom, že studenti vytváří mapy, tedy on i je, kdy se vytvářel, a potom já je opravuju a třeba je vracím. A vy opravujete tu mapu, že je udělaná blbě. Už je to dlouho zpátky, ale ano. Počkejte, tak jak dělá ten student tu mapu? On se zme tušku a začne kreslit jezírko nějaký? No, dneska to dělá na počítači. Na počítači? Mm-hmm. No a to bych já mohl taky dělat mapy. Jako. No a já bych vám je tím pádem vracel. No to je roztomilej nápad, ale... A mně to přijde šíle, proč dělají mapy, to se už dělá jako na počítačích samo v podstatě, to nafotíte krajinu. No však, oni to dělají třeba i na počítači. No, oni získávají tu rutinu na počítači. Ne, ale to se musí, když chcete něco umět, tak to musíte opakovat pořád. A jestli oni prostě mají po 5 letech umět v rámci geografie, kartografie dělat mapy a mít vystudovanou geografii dopravy a tak dále, tak prostě musí to umět. No. Geografie dopravy, tak když... A rozumíte geografii dopravy trošku? Mm-hmm, to je můj obor. Já se ptám, jestli tomu rozumíte, ne, jestli je to váš obor. Ale tak třeba tunel Blanka, je to dobře geograficky, z hlediska dopravy. No, dneska už se to musí dostavit, ale že by to Praze v budoucnu nějak strašně pomohlo, no to ne, si to myslím, že je to taková roura pro zábavu teda vlastně jako. Hodně se liší názory na to, zda takový tunel ve městě má smysl nebo nemá. A spousta studií, které jsem já i měl možnost ještě na studiích nějakým způsobem používat, tak jako říká, že takto budovaná velká infrastruktura uvnitř města spíše přivede víc aut, než aby to zlepšila. No, ale on to ukáže až čas. Ono to krátce po otevření to bude fungovat dobře. Jo. Až na křižovatku v Troji, tam bude světelná křižovatka. No tam se to všechno zastaví. A tam se vyfotíme před Blankou všichni. No dobře, a kde by měl být tunel teda, aby to podle vašeho geografického, kartografického uvažování bylo dobře? No tam jde o tunel, tam jde o to, že uprostřed města vzniká rychlostní silnice, která... No uprostřed pod městem, ne? No a uprostřed? No uprostřed města dole. Ano. Ano, to jako metro. Ustupuji hrubému násilí. taková to významná cesta v Praze, když se postaví, tak každý člověk, který ráno vstane a rozhoduje se, jestli půjde autobusem, nebo půjde metrem, nebo půjde autem, tak když mu postavíte takovouto zkratku, tak on se nejspíš rozhodne, že půjde autem. Takže každá no taková... No já mu tunel zavřu na týden a ono to přejde, ne? Což teda děláte výborně. My ho otvíráme. No ne, teď je zavřena Lazarská, tamhle to je odvíkačka velká. A tam se ale připraví bezbariérový přístup. To je dobře. Tam a otevře se to zároveň s metrem Národní. No to je dobře, vždycky koukám, že jsou ty plány na městě, magistrát hlavního města Prahy, výhledový plán, studie tahle, hluková, vzduchová, bublinová, nevím jaká, a tohle, zasedání, zpráva, usnesení, a já si říkám, a plnějí oni to vůbec? No, to jsem taky říkal.
Proč máme tolik... Jako to je třeba z roku 2009. Proč máme tolik komisí, které furt jenom diskutují, nic nedělají, no, to jsem taky říkal. A tam je vždycky, co se všecko, že ve výhledu Prahu zlepšit zásadně a radikálně dopravu, hluk, ovzduší, a je tam, že potřeba vzduch vyčistit, hluk stlumit a takhle. A je to z roku 2009 a podíváte se dneska, co se z toho teda udělalo, a teď si říkáte, a kde to, jako kdy to udělají? No. A je to 5 let? Já jsem měl taky pocit, že se těch studií dělá příliš, ale zase na druhou stranu se to v té Praze trošičku hejbe. Jo. Já si vzpomínám, když jsem tady jezdil ještě jako malej kluk, tak třeba Praha hrozně... jako malej kluk, já když jsem tady jezdil, tak tady žádný auta nebyly, hele. Ale... to jako já když zavzpomínám, tak to byla Praha tak ekologická, že by se rozbrečel. My hráli na hlavním fotbal, že jo? A Praha třeba smrdila. No to až vy, když jste přijeli, ne? Já když jsem byl malej, tak voněla. Stromovkou, Letnou. Když jsem tady tenkrát byl, jak si vzpomínám, zůstal mě v paměti... Jako komíny, jo? Auta Avie jezdili hodně po Praze. No to jste měl smůli, že jste chyt nějakou hustou Avie, no tak ta to zasmrděla. Nebylo to pro vás těžké tam přijít? No tak díky angličtině ne, ale je tam řada zvyků je jiných, speciálně v Anglii, ne? Jo, oni jsou jako člověk, když... Pro mě to nebyl třeba takový šok přijít tam, protože já jsem zvyklá jako na tu jejich mentalitu. Z té školy, takový, ne? No, že jsou takový jako odměřenější, mají ten svůj humor, tak někdo nemůže pochopit, nebo někdo má rád Američany třeba víc, nebo tak. A jako mě ta Anglie nějak sedne, no. No, a ten humor, tak to je humor silnej, víte? No. Že jo? No, tak asi jo, já nevím. No ne tak, některý lidi to považují za hrubý nebo tak, ale on je to humor, oni to zle nemyslí. Takový často. Svůj mají takový. No. A to učení, v čem to spočívá? Tak vy tam studujete zpěvačku? Ne, písničkářství, jako songwriting. Songwriting. No. No a tak jako vy chodíte teda do školy, zpíváte, skládáte a oni vám to pak hodnotí? Jo, v podstatě i spolužáci. My tam třeba přineseme do hodiny nahrávku, naší, tak prostě říkají nám názor, co názor, si o tom jako myslí. No a vystupujete i v Česku? Taky, no. A taky jste vystupovala s maminkou, s tou jste začala, ne? No jasně. Jako úplně první, jako ještě malá nebo mladá? No. Do Austrálie jsme jeli hrát. Jo. No, mamka, to bylo poprvé, jako když jsme spolu vystupovali, mamka dostala nabídku jít do Austrálie na turné. A říkala, tak pojď se mnou, naučíš se písničky a pojedeme spolu. No, tak jsme jeli. No. A jaký to bylo poprvé před lidma? Hrozně nervózní jsem byla, ale hlavně jako z toho důvodu, že mám ještě jako tu zodpovědnost, jako bejt, jako nechtěla jsem strapnit nějak mamku, že jo, nebo něco zvorat nebo tak, takže jako na to jsem si musela zvyknout. No ale vy jste celá rodina muzikální, že jo? Jo, táta taky hraje na piano, výborně. Táta taky hraje na piano. No. To jsou takovýhle rodiny, to já nechápu. Ne, co to je za nespravedlivost, jo? U nás nic prostě. A vy máte piano doma, vlastně takový studio, že jo? No, několik piano, několik mohli mít studio, ale neměli jsme tam co dělat, tak. Takže jsme tam uklízeli, no. No. Na co vy máte ráda za muziku teďko? Všechno možný, jo. Jako všechno možný, fakt. No ale vy zpíváte anglicky, ne? Jo. On je to prvý problém s těma českýma textama trošku. Trošku jo, mě to teda dělá problém. Já obdivuju, jako když někdo umí napsat fakt dobrý jako český text, tak to klobouk dolů. No ale maminka měla krásný některý krásný, písničky. Krásný, no, tak to psal většinou Zdeněk Rytíř nebo Gábina Osvaldová, že? Takže to byly jako... prvotřídní texty, no. No takže byste si někoho našla tady, kdo by vám psal texty taky. No, ale ono je i ten styl jako toho zpívání a nějak prostě v té angličtině, jak jsem zvykla jako mluvit anglicky, tak prostě mi to tam sedne i tak zpívat, no. No ne, tak ten Londýn, umíte si představit Londýn, pane primátore? Tam byl. No ne, spravovat ho, ne, byl, ale spravovat. No, oni mají jenom 4x větší rozpočet, ačkoliv jsou 7x větší. Oni mají jenom 4x větší rozpočet? Než Praha. A přitom koleje jsou v pořádku. 4x větší rozpočet a jsou 7x větší. Co vás tam nejvíc těší na tom městě? Asi atmosféra. Atmosféra, celkově. No. Atmosféra, lidi jsou slušný, strašně jako dobře naladěný. Ale to je skoro všude na západě. Trošku problém postkomunismu.
To je taky do roku 2018 asi minimálně. Že jsou dobře naladěný. Je to cítit hrozně jako no, když nebo já to cítím, nevím, prostě jak to, každý to asi vnímá jinak, ale prostě... Působí to tak na vás. Jo. A vy když třeba si skládáte ty písničky, píšete si i texty? Taky. Taky? No, a o čem? O všem možným. No tak, ale tak vy nám tady samozřejmě pak zaspíváte, tak ta třeba bude o čem. Tohle písnička. Je cover zrovna. To je cover. Všude budeme vědět to jako. Mně se to tak líbilo, že si řeknu, na klavír se mi to hrálo dobře, jak jsem si řekla, že to. Já většinou to tak mám, že třeba z týdne na týden. No a když teda už jako píšete o něčem, tak co to tak bývá? Jako o lásce. O lásce. No, tak klasika. To jsme tam stejně. A jako, ale z různých pohledů, to je jako no, to může jo, být láska mezi... šťastná, nešťastná. No, no. Jako i mezi kamarádama. Jo, anebo starý mladá taky zpívá. Třeba, no jasně. No. To taky zajímavý, no, ono lepší starý, jako ne. Při smyslech, než mladý blbec, no. No, on se taky říká šikovný nohy, chromej rozum, nebo jak je to, jo. No. Že jo? No. Jak se to říká? S těma nohama? No. Něco takový je pořekal. Krátký rozum, ne? Tam... No tak, ano. No. Dlouhý nohy, krátký rozum. Já slyšel šikovný nohy, krátký jo. Rozum. No a... Co se vám líbí třeba v Praze? Když jste už něco takového objevila? Ne, jako já mám pár míst, třeba do Šárky chodím se psem vždycky na procházky. Šárka je v dobrým stavu. Šárka, Stromovka, jako no. spíš příroda. Spíš do těch mimoměstských částí. Jo. No. Ale jako... tak to teda v Londýně jako si na svý tak úplně nepřijdete, ne? Úplně ne, ale zase, když sednu na vlak, tak jsem za hodinu v Brightonu a tam je moře. To jsem za hodinu v Německu, já tady. No. No, různě to tak je, no. Aha. No ten teda... mozek se podle toho zařídí, čemu je mu líp, pán zapláč. Čili vy myslíte, že ty léčitelé často léčejí placebem? Skvělý, v tom jim držím palec. Jo. No, držím palec. Když třeba bude mít někdo nějaký závažnější problémy? Samozřejmě, no tak to má své hranice, že? Jo. Takže tam... Teda jednak, samozřejmě, i mezi těmi léčiteli jsou, abych tak řekl, podvodníci, že? Jo. A to jsou právě potom ti, kteří prostě mají ty příjmy největší, poněvadž dovedou takzvaně léčit i ty nevyléčitelně těžce nemocní, kteří by třeba ještě a dost často jim ta chemoterapie pomohla. Mm-hmm. No a prosím vás, jak se na to teda koukáte na to, že vlastně zdravým způsobem života, pak ty prášky nejsou potřeba, yoga, léčitelé, všechno od přírody, tak je potřeba ten lék teda? No tak jenom tehdy, když toto nepomůže. Když tohle nepomůže. No tak ke mně přijde řada pacientů, kteří do té doby toho dost užívali, ale když s ním já prostě... psychoterapeuticky hovořím, nemusí to být hned na poprvé, no tak pak jsou celý udívaní, že od vinaře odcházejí bez receptu. Jo, no jenom dobře, na základě ale... toho psychoterapeutického rozhovoru. No tak jistě. No ale ono se říká, že teďko lidi trpějí víc depresema, než to bylo dřív, že je víc těch případů, co vlastně chodí i za lékařem a že mají psychické problémy. A stresy a tak dále. Myslíte, že to tak je opravdu, nebo to jenom jsme schopni líp identifikovat a diagnostikovat? O tom jsou veliké epidemiologické studie, které jsou dělány v Americe, v Evropě. I u nás to udělal profesor Heschel. Těch depresí je všude stejně. Na světě. Jo? Ale v čem je rozdíl, že ta deprese se dneska snáze už diagnostikuje. Čili léčí se ta diagnostikovaná deprese. Jo. Takže je to záležitost, aby teda tam bylo, já se jako o to nechci prát, aby těch psychiatrů bylo dost, aby dovedli jako opravdu pomoct každému, kdo je v té depresi a uměli rozeznat, kdy už je to ta lehká depresivní porucha a kdy ještě je to jen ta depka. Jen ta depka. Druhá věc je psychoterapie. Já jsem když si absolvoval psychoterapii u profesora Růžičky na Palatě. No ano. Vynikající. Je. A do dneška na to rád vzpomínám.
Ale myslím si, že on dneska se lidi tváří, že na to není čas. On, když někdo má problémy psychické a podobně, řekněte mu běž na psychoterapii, tak ono to vyžaduje nějaký čas a lidi vám řeknou, to já nemůžu a pak ho někde hospitalizují. No tak to je zase ten důvod, proč to tak nechci jako vláčet tady, že těch psychiatrů by mělo být víc. Víc, jo. No, ve skutečnosti jsme dostali díky profesoru Hešlovi, který je náš takový diplomat, ano, taky, kromě vědce, od Evropské unie přímo pro jaksi tu psychiatrii, teď nevím, jestli 7 nebo kolik miliard. Uh-huh. No ale nevím, kdo na tom sedí, že se nějak k nám moc nedostává. Čili hledá se 7 miliard, nebo neví se, neprojevuje se to nijak zatím? No moment, ten Ústav národního duševního zdraví, ten se staví. Ten se staví. Ten se staví, to je tam blízko Břežan, jo, letiště znáte. Ano, ano, ano. Tam se těšíme, až tam budou prostě nám ty letadla tam. No to bude taková zkouška, jestli jste odolní právě. No tak tady je známo, že po celé Evropě, ne po celém světě, že v blízkosti letišť je víc infarktů, hypertenze a dokonce samozřejmě i těch psychických poruch. Poněvadž to je přece ten hluk těch letadel, to je stres. No, ale oni jsou dneska tiší ty letadla trošku. No tak budíš, ale když vstal ty nebo přistáváš, to máme v Břežanech za rohem. No mimo jiné. Břežany jsou pod Prahou, ne? No na sever, myslím ty panenské. Jo. Jo, no tam se proslavil pan tehdy hejtman David Rád. Ano. Tak tam je totiž, tam jsou dva zámky v těch panenských Břežanech. Mm-hmm. Jeden na kopečku, krásný, dobře renomovaný, rekonstruovaný, kde byl víceméně slušný domov důchodců. Mm-hmm. Měli se vystěhovat, poněvadž pan hejtman si umínil, že tam bude památník osvobození, nebo něco jako památník, že po druhé světové válce. No, měli se stěhovat během měsíce. Uh-huh. No ale pak z nějakých důvodů prostě to muselo být za týden. Ty obyvatele museli být rozprášeni prostě. Ty, co bydleli spolu, rodina, teda manžele a tak dále, každý šel jinak. No víte proč? Uh-huh. No, poněvadž naše jaksi penta, že jo, která víme, odkud je financovaná, že? No tak udělala tlak, aby to bylo co nejdřív. Aha. No, mimo jiné tedy potomci Reinharda Heydricha, neblahé paměti, ano, přijeli do těch panenských Břežan, tam, kde oni bydleli, to znamená do toho zámku, který je v dolíku. Ano. Jo? A řekli, že jako zpěty k tomu otci, že to tam na vlastní peníze renovujou. Jo. No samozřejmě, že to nebylo z politických důvodů přijato, ani teď. No tak dobře, ale už je to, já nevím, už asi 4 roky. Hmm. No takže prostě nevím, jestli budou mít trpělivost a ty peníze tam stačí. A kdo? No ale pane doktore, jako víte, spousta mladších lidí než jste vy, s tím mají problémy, takže to všechna čest. Jako s tím počítač? No. Ale no tak já neříkám, že problémy nemám, ale mám dva zetě. Oni vám poradí. Ajťáky, no jo. Oni zase mají vzácně čas, ale jo, už se k nám někdy bojí chodit. No ale pomůžu. No a vy pořád ještě provozujete praxi taky, že jo? No jistě. Že máte pacienty a ještě občas přednášíte nebo učíte? No ano. Jo?
na univerzitě a no, teďka přece jenom víc mimo Prahu, poněvadž v Praze je jaksi těch přednášejících psychiatrů jaksi vysoká denzita. Jo, vysoká hustota? Ano.